na paparáno nedovedení okamžitě, tam mistr Kalec, je to nádhera se na něj dívat, jakým má druhý plac, ale Sabina Košárková předvedla předjetí jako hovado, no uvidíme, co z toho bude, jak to vidět rozhodčí, ale samozřejmě Luky Karlec první, jakým má druhý, pak tam máme třetího, to je Viktora Ondřichudová na třetím místě, Sabina Košárková zatím čtvrtá, Matěj Psota útočí pátou pozici, ne, neudrží, je tam 34 a to je Petr Hezman zatím, takže uvidíme, co, jak to všechno dopadlo, byl tam